Benjamin Weinar je jedním z našich nejtalentovanějších matematiků, tudíž od nadačního fondu na podporu vědy Neuron získal osobní příspěvek přes 500 000 korun. Zabývá se topologií, tedy studiem a popisem prostoru. Schválně, jestli svůj obor bude umět vysvětlit i naprostým lajkům. Jaký je tak jako celkově váš obor? Tak já se zabývám topologií, což je taková pružná část matematiky. Představujeme si vlastně, že všechny objekty jsou nějakým způsobem deformovatelné. Co je to vlastně ta topologie? Určitě umíš spoustu uzlů. Jo? Poznáš nějakým způsobem, jestli dva uzly jsou stejné nebo různé. A to je principiálně topologie. Rozlišit ty uzly. Co vlastně děláte? Přijdu do práce, do kanceláře, tam si sednu na židli, pustím si počítač, dám si nohy na stůl, zavřu oči a dělám, že přemýšlím. Dá se říct, že ta topologie, které se věnujete, má i nějaké praktické využití? Nevíme o žádných praktických aplikacích, ale to v matematice se stává velice často. Některé objevy z poloviny 19. století, které byly v té době vysoce teoretické a v podstatě k ničemu, tak po 100 letech našly obrovská uplatnění v mnoha technologiích, které dneska využívá úplně každý člověk. Mě docela taky baví matika. Baví vás to taky? Baví. Proto jsem to šel studovat a teď i pracuji jako matematik. Co nejdůležitějšího jste udělal? Tak my jsme dokázali, že homeomorfizmy metrizovatelných absolutních retraktů jsou borelovsky bireducibilní s univerzální orbitální relací. Vím, chápu. Dobrý, ne? Super. Vy učíte na škole, kde jste chodil jako student. Je to jako kdybyste jel na tábor jako dítě a potom byl tábor vedoucí? Tak trošku je to tak, no. Já jsem na té škole studoval celkem 8 let a potom jsem tam nastoupil jako vyučující a jako vědecký pracovník. Tak vlastně jsem ani nepoznal rozdíl z té doby, kdy jsem studoval, do té doby, kdy jsem začal pracovat. Prostě to tak nějak plynule přešlo studium, zaměstnání. Aby jsem si teda taky přál už nestudovat a být na té druhé straně třeba. No to až budeš na té druhé straně, tak zase budeš chtít být na té první zpátky. A jak dlouho jste studoval? Studoval jsem 8 let a teď už 6 let pracuju. A jak dlouho jste studoval střední školu? To jsem studoval 4 roky a předtím ještě 9 let. A kolik je to dohromady, když tě baví matika? 21. No správně, šikovná. Yes! Studenti v internetových diskuzích si často stěžují na to, že v hodinách počítají s vámi příklady a vy jim neřeknete, jaký výsledek je správný. Je to pravda? Tak je to pravda, částečně je to mojí leností, že někdy ne všechny příklady si dopředu propočítám, ale zadám je studentům a teprve potom čekám, jaký bude správný výsledek nebo jaký výsledek vyjde nejvíce studentům stejný. No ale někdy je to tak, že převážná většina studentů má stejný výsledek, ale já potom zjistím, že správný výsledek je úplně někde jinde a na tom studentům ilustruju, že v matematice nefunguje demokracie. Co byla vaše největší odvaha? Tak to je teda těžká otázka. To já asi nejsem odvážnej. To já vůbec nevím. Ale nepovídejte. Proč bych podle vás mohla mít ráda matiku? Bo měla. No, protože se ti to bude v životě hodit. Abych si spočítala výplatu? No, a aby si zjistila, jestli tě nevošidili v obchodě. To je pravda. Ve vaší rodině se většina lidí věnuje spíše humanitním oborům. Kde jste zdědil ty geny na matematiku? Tak já si nemyslím, že geny na matematiku se dědí. Myslím si, že je to z části záležitost spíš nějakého talentu, ale takové to první nakopnutí pro mě k matematice bylo, když jsem od svých prarodičů dostal takovou malou knížečku Matematika do kapsy, tak to byl takový prvotní impuls už někdy v 5., 6. třídě. Co vás ještě baví kromě matiky? Tak úplně všechno, co dělají normální lidi. Třeba si rád zajezdím na kole, nebo zaběhám, nebo nějak si jinak zasportuju. Jezdíte někam na dovolenou, anebo furt pracujete? Nepracuju pořád,
taky si potřebuji oddechnout. To úplně každý. A do jakých zemích jezdíte? Tak nejradši jezdím po Evropě, protože to není tak daleko. Ale taky už jsem byl třeba v Číně, v Koreji, v Americe. Taky by jsem se tam chtěla podívat. Mně přijdete jako nějaký zpěvák. Neměl jste sen dělat něco jiného než matiku? No určitě jsem zpěvák, která nikdy bejt nechtěl. To bych asi dopadl mnohem hůř. Já si myslím, že byste dopadl taky dobře.